Zdravím příznivce tarotu a vítám ryby. Milé ryby, půjdeme se podívat, co nás čeká, jaké energie nás čekají v měsíci únoru roku 2026. Mám tady balíček karet, ze kterého vytáhnu jednu jedinou kartu. Tato karta bude představovat obecnou energii měsíce února. Dříve ale ještě než namíchám karty a vytáhnu sejmuji první kartu, dovolte, abych vám poděkovala za odběry, lajky a komentáře. Komentáře si velmi ráda čtu, protože mi jimi poskytujete zpětnou vazbu k mé tvorbě. Dolů pod video jsem uvedla e-mailovou adresu, to je v současné době jediný kontakt na mne a také je tam uveden odkaz na můj Hero účet. Také bych se vás chtěla zeptat, milé rybky, jak se vám daří. Co je u vás nového, co jste prožili, zažili. Máme za sebou první týden jarních prázdnin, takže kde jste byli, pokud se vás toto téma týká. A samozřejmě bych se také chtěla zeptat, jestli se těšíte stejně tak na jaro jako já. Já se ho skutečně letos nemohu dočkat. Takže se půjdeme podívat, jaké energie nás budou čekat v měsíci únoru roku 2026. Tak a máme namícháno a snímám první kartu. Milé ryby, mám tady kartu šestky holí. Šestka holí ve svém grafickém pojetí z tohoto balíčku před tarotem ukazuje vítěze. Tento náš vítěz na bílém koni, obklopen 6 holemi, na kterých vyrůstají nové zelené čerstvé lístky. Zatím ten vavřínový věnec má jenom na té holi. On si prošel opravdu velmi těžkou cestou, je to boj, to znamená, on prošel prašnými polemi, suchými loukami, vyprahlými lesy, potoky bez vody, zažil záplavy, zažil mrazy, zažil prudké větry a vichřice. Bojoval s několika touhami, vášněmi, tím, co ho spalovalo a zžehlo jako na uhel. A on teďka se dobral do nějaké pozice, kdy vlastně by měl být oceněn, než se potom vydá na svou vítěznou cestu. Ale to ocenění mu tady musí někdo udělit. A to ocenění vlastně teprve nastává, přichází. Šestka holí je karta vítězství, uznání a úspěchu. Ale v téhle době ještě ne. To ještě není hotové a úplné vítězství. Milé rybky, vy jste v únoru v bodě, kdy už je jasné, že jste uspěli, ale celý proces ještě není ukončen. Věnec se teprve dotýká hlavy, takže to uznání teprve přichází, ale ještě není plně spečetěné. Ryby, vy už jste udělali něco správně a okolí to začíná vidět. Ale měsíc únor je o důkazu vytrvalosti, ne o samolibosti. Je to chvíle už skoro, kdy se testuje, jestli člověk dokáže unést vlastní potenciál vítěze, tedy ego versus pokora, trpělivost versus zkratky a tak dále. No a milé rybky, teď se půjdeme podívat, co nás čeká v jednotlivých dekádách, tedy na tu celou cestu, než bude skutečné vítězství spečetěno, jak bude v únoru probíhat. Takže kartičku šestky holí dávám takhle na stranu a jdeme si namíchat karty na první dekádu, která je od 1. přibližně do 10. února roku 2026. Tak a je namícháno a já se jdu podívat tedy, jaké karty nás budou rybky doprovázet. Mám tady 7 mečů. To je nějaká zrada, ale zároveň to jsou nějaké možnosti. V každém případě je to uvědomění si nějakých nástrah, pochybností, zrad. Ten člověk se za těmi 2 meči, jsou to myšlenky. Pak tady mám eso pohárů, to je požehnání. To je prázdný pohár, jako kdyby tady ten pohár byl úplně prázdný a něco nového se do něho vlívalo, něco nového začínalo. A pak, aby těch pohárů nebylo málo, je tady královna pohárů. No, první dekáda nám začíná v skutku zajímavě, milé ryby. Tady v té energii 7 mečů. 7 jsou vždycky výzvy, jsou tu meče, jsou tu myšlenky. A já tady
komparaci s těmi holemi, s tím vítězstvím, navnímávám energii někoho, kdo je i stratég. On vlastně přemýšlí, jak by se dostal ještě k těm 2 nožům. Takže ta energie si myslím, že bude spíš o nějakém stratégovi, o někom, ale kdo má tu masku, kdo se přetvařuje, protože on se já vždycky říkám, tahle karta mi hodně připomíná i takového jako zloděje, vykradače nápadů, falešného člověka, myšlenky, které navenek se tváří jako, že jsem v pohodě, ale uvnitř mě to úplně zžírá. Je to opravdu velmi těžká energie, ale propisující se do vašich myšlenek. ESO pohárů tady vnímám jako právě, jak jsem říkala, začátek emocí, kdy se nám z nebe začíná naplňovat nějaký pohár. Tady potom strategovi, jako kdyby toho stratega něco napadlo, a královna pohárů, to je, když empatie nosí korunu, jednoznačně. Tato královna v sobě nosí slzy, touhy, tichý prostor mezi slovy, ale ona přichází v těch výkladech obvykle, když přijde čas, že se má všechno zvednout jako mlha, protože tato královna se v tom všem naučila chodit. Ona zná tu vaši bolest, ona zná to vaše trápení, ona ví, co bylo příčinou těch vašich slz, ona ví a zná ty slova, která jste museli jakoby spolknout nebo přehltnout, abyste se dostali dál. Takový ty pocity, že jsem méněcenný, že jsem nedostatečný, že jsem vlastně, ty myšlenky jsou furt o tom, za bukem, za rohem by možná mohlo být líp. V každém případě tahle ta první dekáda měsíce února, milé ryby, od 1. do 10. února mi říká, že bude o vnitřních pocitech a bude hodně jemně emoční. Tady se skutečně bude všechno točit kolem emocí a myšlenek, vody a vzduchu. A ryby, vy jste voda, takže vy jakoby tady na tom konci té první dekády budete ve své vodě, ale ten začátek jsou pořád ve vzduchu. A celá energie měsíce je o ohni, což jsou energie, které s vámi nemusí být až tak kompatibilní. Vy se v každém případě si myslím, že se, milé rybky, v první dekádě stáhnete do sebe a budete volit ticho místo chaosu. Budete léčit srdce a znovu se napojíte na svou vnitřní moudrost. Tohle je totiž emoční restart před těžší částí měsíce. Začátek měsíce aktivuje silnou potřebu blízkosti, citové dostupnosti druhých a obavy z odmítnutí. To je možná i tady ty myšlenky, ještě jsem se měla pro něco vrátit, ještě jsem mu měla něco říct, ještě jsem měla něco vysvětlit, a ne v té energii boje, ale jako kdybyste si říkali, co když odejde, co když mě tady nechá samotnou, co když se to nepodaří, co když na to nebudu mít, co když to nezvládnu, co já si tady počnu sama samotinka, tak se ještě vrátím a ještě teda, i když mě tady neuvěřitelně tady něco trápí, neuvěřitelně jsem si prošla tou cestou, která mě neuvěřitelně bolela, tak já se radši skloním, sklopím to hlavu a budu tedy radši poslušná, pokorná, než abych se dostávala do nějakých nepříjemných situacích, protože tady jsou ještě ty 2 meče. Ještě tam něco je, proč já bych tam měla zůstávat, proč bych to neměla opouštět, proč bych na to měla být závislá. Začátek měsíce tedy určitě těch 7 mečů tady poukazuje na vnitřní konflikt. Vy, ryby, budete hodně vnímavé a citlivé, ale zároveň už začnete tušit, že vaše emoční investice nebyla vždycky opětovaná, protože tak, jak vy jste se snažili k tomu svému okolí být obětavými, nabízeli jste mnoho možností, tak se vám vracelo právě tou mincí zrady, nebo tím pocitem, tou myšlenkou zrady, že vlastně tu vaši náklonnost a tu snahu, že nikdo nedokázal dostatečně ocenit, že to najednou po čase začali všichni brát jako samozřejmost. Tady z té první dekády zkuste popřemýšlet, jestli se třeba necítíte tak, že byste se přizpůsobovali právě proto, aby ten váš třeba vztah, a to jakýkoliv, partnerský, milenecký, manželský, pracovní, sousedský, aby vydržel. Jestli tady v té první dekádě nebudete náhodou citliví, vysoce citliví na chování vašeho partnera. A v každém případě, co tady vidím i v kombinaci s těmi poháry, vy tady určitě budete potlačovat vlastní potřeby.
ESO poháru totiž otevírá nové emoční pole. To je kontakt s vlastním vnitřním dítětem, které touží po přijetí bez podmínek. A královna poháru ukazuje začátek léčby takových těch úzkostí, snah všechno zachraňovat za každou cenu. Tady ke konci první dekády, milé ryby, vy se budete učit regulovat své emoce a rozhodně ne umlčovat jejich gradaci, jejich zvyšování, ale zároveň také jimi nebudete zaplavovat své okolí. Tady určitě ten léčebný proces by měl v první dekádě zakončit tím, že si uvědomíte, že bezpečí nevzniká v ujišťování druhých, ale z vlastní stability. Já tady v té první dekádě skutečně, milé ryby, cítím nějakou úzkost. Úzkost z povinnosti a vazby. Úzkost ze strachu, úzkost možná i z viny. Tady jsem na někoho opravdu velice úzkostně, emočně závislá. A teď se půjdeme podívat, milé rybky, co nás čeká ve druhé dekádě. Tak a ve druhé dekádě tady máme 5 mincí. Skříšení naděje, ale tahle karta mi třeba teďka v souvislosti se zimou připomíná takovou tu energii, ať je zima, ať je mráz. Sice nám prší a chumelí do chalupy, mráz mi štípe tváře, kapsy mám prázdné, ale hlavně, že máme oba dva jeden druhého, že máme sebe. Ale tady je něco na pozadí. Další karta je mák, to je vize. To je umělec a talent všech energií. On je tady proto, aby vám pomohl namíchat nějaký elixír, který použijete proto, abyste se odhodlali jít dál. A pak je tady 4 mečů. Tady jsou opět zase myšlenky, milé ryby, ale vy si dáváte kratinkou pauzu, přestávku. Je to obnova, ale musím k tomu také říct, že 5 mincí, to jsou i chladné časy, prázdné kapsy, jak jsem o nich mluvila. Ale dobře, že máme jeden druhého, to je víc jak jakákoliv mince. Tady se možná i trošičku ochladí ten vztah. Tady možná, že dojde i k tomu, že vlastně tady potom té úzkosti, potom emočně úzkostném vztahu, co když mě opustí, já to nezvládnu a tak dále, tak vlastně ten váš vztah s tím okolím ještě více ochladne. Ještě více se tam prohloubí ten chlad, tam nebude žádná vřelost, kromě toho, co jsem říkala na začátku. A opravdu hlavně, že navenek hrajeme, že jsme spokojení, ale uvnitř, když zavřu dveře, tak jsme naprosto chladní. Jsou to 2 samostatně hospodařící jednotky v jedné domácnosti. Nemluvím s tebou, nepromluvím s tebou, nebudu se s tebou radit, nebudu s tebou nic plánovat. Jo, jsou to jako kdyby 2 satelity žijící pod jednou střechou, ale hlavně, že se navenek máme a že se máme dobře a že jsme spolu. Ten mák, to je kompletní balíček. Tady opravdu v tom mágu se začne plánovat, možná, jak jsem říkala, tady bude sraz s nějakou kamarádkou, s někým, kdo vám dá ten prostor toho posuzování a toho porovnávání se jeden s druhým. Ale tady u toho mága, on se hodně, nejenom, že je to vizionář, ale on dokáže z jedné vize udělat 2, 3, 4, 5. A tady, milé ryby, pro vás u toho mága bude velice důležité nezapomenout na budík. Protože jinak ten velký okamžik, kdy budete schopni udělat nějaký velký věci nebo nějaký velký krok, tak ho vlastně zaspíte. Protože ten mák někdy právě i kolem toho Valentína, jak jsem říkala, vás tady může přivést na nějakou perfektní věc, na něco se tady opravdu nějaký věci se tady začnou hýbat. A jak je budete rozvádět do těch vizí a Evička to má stejně a Maruška to má stejně a Kája vlastně to má to samý a František, podívej se, jak dopadl, no ne, nechceš přece dopadnout úplně stejně, tak tady ale přijde nějaká věc, kterou byste mohli promarnit. No a 4 mečů, tady opravdu ty meče, ty myšlenky potřebují pauzu, přestávku, ale je to přestávka protože ticho léčí, jak jsem už v nějakém výkladu říkala, moudrost se rodí v tichu, tak je to proto, že vy tady, milé rybky, se stáhnete do ticha, ale proto ne z toho pocitu, že byste prohrála, nebo že byste couvla, nebo že byste jakoby prominula a omluvila celý ten
celou tu úzkostně závislou emoci. Ale vy se tady dostanete do svého srdce. Vy konečně začnete naslouchat svému srdci a konečně si uděláte přestávku mezi slabostí a vyčerpaností. Tady, milé ryby, skutečně na té 4 mečů vyslyšte, co už si dlouho šeptáte sami sobě. Na jednu stranu ono vás to potáhne k tomu, že všude je to stejný, proč by si to měla dělat, vždyť se podívej, jak dopadl ten a ten. Začnete se tady některým situacím a některým věcem skutečně vyhýbat. Ale tady na konci té druhé dekády opravdu začnete naslouchat svému srdci. A to protože tady to šeptalo těch 7 mečů a tady vám to šeptají ty 4 meče. A ten jeden meč vlastně je položený pod váma, vy jste spící a on leží pod váma. Takže to je ten meč, to je ta duše, se kterou jste o tom celou dobu mluvili. Jenom jste si nedopřáli jí spojit s tou svatou trojicí, to znamená duše, mysl, tělo. Tyhle 3 bude potřeba spojit. V každém případě v druhé dekádě přichází zkouška víry ve vás, ryby. Jakmile, milé ryby, přestanete jednat z úzkosti, může se tady totiž, jak jsem už říkala, objevit opačný pól, tedy začnete se skutečně vyhýbat. 5 mincí tady symbolizuje pocit osamění a vnitřního chladu, který nastává, když se člověk stáhne, aby se chránil před zraněním. Tady ta vyhýbavá dynamika, milé ryby, se může projevit tak, že budete mít emoční odstup, budete si činit nějakou racionalizaci citů a pak si ji ještě obhajovat. A hlavně v každém případě, jak jsem říkala, navenek budete mít potřebu být v pohodě, ale uvnitř nebudete potřebovat vůbec nic. Mák tady přináší klíčové uvědomění, tedy tady nebude ani úzkost a ani vyhýbání, nejsou skutečnou identitou. To je potřeba, to je ten budíček, abyste to nezaspali. Uvědomit si, že ani úzkost a ani vyhýbání se není vaší skutečnou identitou. Jsou to totiž naučené strategie. Milé rybky, tady u toho mága vy začnete chápat, že se můžete dopouštět vědomého jednání, které je ale spouštěno automaticky. Takhle jste se to prostě už naučili někde v minulosti a jede to s vámi celý život. Tady ta 4 mečů představuje, jak jsem říkala, fázi obnovy. Tady se bude skutečně i v té pauze, i v té přestávce rodit nová emoce toho, jak reagujeme na blízkost, tedy na lásku, na konflikty anebo na důvěru. Tady se bude ukazovat, jestli se přibližujete, milé rybky, stahujete, čekáte, bojíte, anebo jestli důvěřujete. Tady u té 4 na konci druhé dekády, milé ryby, se bude měnit váš emoční styl navazování a udržování vztahů. Tady v té druhé dekádě bych řekla, že tedy uzdravení vazby nebo té vztahování se k nějakým vazbám kolem vás vyžaduje klid, ale určitě ne další analýzu toho vztahu. Takže pokud tady je nějaký problém a vy jste se na chvilenku odcizili, tak to odcizení nebo to stažení se, to ochladnutí a to vyhýbání se nechte tak, jak je a neanalyzujte. Nevstupujte do konfrontace s tou protistranou nebo s tím vaším okolím, protože tohle je o vás, to je o vašich vzorcích, o vašich smyčkách, o vašich posttraumatických symptomech, o vašich traumatech. A tady se vlastně v té druhé dekádě musíme naučit, proč nejdřív jsme připoutaní jako hodná holka a poslušný kluk, tohle se mamince neříká a tohle hodná holčička dělá. Proč se pak najednou začnu tomu všemu vyhýbat, protože co by se stalo, a děť to všichni ostatní mají stejně, a co já bych si počala, a děť já nechci dopadnout jako ten a co budeš dělat ve stáří. Tady to je nějaká vývojová cesta, kterou jste si prošli. Možná, že už jste našli nebo jste potkali ve svém životě něco, co vás jednou zklamalo, po druhé zklamalo, po třetí opustilo. Vy jste tomu důvěřovali, po 4. vás to zradilo, po 5. vám to přineslo nějaké komplikace, po 6. jste měli třeba finanční nouzi, po 7. jste třeba neměli ani na koupení si 5 rohlíků. Takže tohle všechno se tady začne v únoru propisovat. Proto
abyste se ve druhé dekádě zastavili a začali přemýšlet a neanalyzovat. Přemýšlet o tom, jak se bude měnit ten váš vnitřní emoční styl v navazování a udržování vztahu. No a my se jdeme podívat, co tedy ve třetí dekádě. Také bych chtěla říct, protože tento výklad je poměrně silný a chtěla bych říct, že nemusí rezonovat úplně s každým, takže pokud s vámi nerezonuje, nic se neděje, najděte si jiný výklad, ale já nemohu jinak, než tak, jak vidím v těchto kartách. No a jdeme se podívat na třetí dekádu, co nás čeká ke konci měsíce února. Tak a ke konci února tady máme věž, náhlá změna, no konečně. Pak tady mám slunce, to je prosperita. Úplně tady cítím takovou tu hřejivost v břiše, radost. I když pláču, i když mám knedlík v krku, nemůžu mluvit, ale raduju se ze života a nové obzory. Opět tady jsou meče, ale v té podobě, že po té tiché vodě odplouvám k jiným břehům. Tady se nám ta situace, milé rybky, začne měnit. Tady jsem v úzkosti emoční závislosti, tady se vyhýbám a rodí se můj nově nastavený emoční standard ke vztahům i sama k sobě. A třetí dekáda, tady se láme realita, protože věž to je chaos a zmatek a ten musel přijít, protože ta věž, když padá, tak to špatné ona nejdřív musela být postavena na nějakých základech, tady jste něco stavěli, tady jsme budovali to nové a ve třetí dekádě si skutečně, milé ryby, uvědomíte, co je špatně, co nestojí na správných základech a co skutečně muselo projít tou náhlou změnou, co se muselo změnit. Docela netvrdím, že byste se tady s někým rozcházeli nebo ukončovali nějaké vztahy nebo měnili místo. V každém případě se tady změní váš pocit, takové to psyché, nacítění k vám samotným. Vy ty věci uvidíte už jinak, než tady na začátku měsíce února. Slunce tady říká, hele, pojď to zkusit ještě jednou a zkusíme to znova a zkusíme to zářivějc. Pojď se smát přes ty slzy, přeskoč, běž skákat přes kaluže, žij, protože, uvědomte si, život není povinnost, život je dar, život je radost. Tady nemusíte stát po té věži, když tady něco spadne, tak tady nemusíte stát na špičkách, anebo s kapesníkem v ruce, anebo s okousanýma nechtama. Tady není nic, tady je potřeba se akorát radovat a přijímat ty věci tak, jak jsou. Já vím, je to těžké říct, přijmi věc taková, jaká je, když máš hluboko do kapsy. Nebo tobě se říká, raduj se ze života, když mě tady třeba byla zrušená, nevím, nezaplatila jsem splátku, takže mě byl třeba zrušený nájem, nebo mi chtějí vypovědět hypotéku, nebo jsem přišla o práci, jak já se mám, Hergot, radovat. Ale znova se vracím k tomu začátku, to je vaše cesta. Tou cestou procházíte a na té cestě každému přichází překážky. Neexistuje člověk, který by šel svým životem úplně krásnou cestou. Pokud ta cesta je krásná, lehká a snadná, tak je pravděpodobně cestou špatnou a vede do nikam nebo vede špatně. Pokud ta cesta s sebou nese takovéhle překážky, tak ty překážky jsou výzvami a jsou zkouškami, které vás testují. A pokud se tady stane nějaká negativní věc, venkovní, tak je potřeba se zaměřit právě na tu vnitřní. Protože možná se stala právě proto, aby vás testovala v tom, jakže jste si to nastavili, ty nové emoční styly v sobě a jak tedy tuto situaci dokážete zvládnout. No a 7 mečů jasně říká, že tohle to není útěk. Tady se z ničeho neutíká. Takže tady si nemyslím, že se něco zbortí ve vašem vnějším světě, ale spíš si myslím, že se tady něco zbortí ve vašem vnitřním světě. Tady je kontrolované přesunutí se po klidné hladině k novým břehům. Vy s těma myšlenkama odcházíte někam jinam. Možná i proto, protože závěr měsíce přináší totiž absolutně zásadní zlom, milé ryby. Tady ta věž nám totiž symbolizuje rozpad iluze, že lásku je třeba si zasloužit, že náklonnost je potřeba si zasloužit, že musím být právě tou hodnou holkou a poslušným klukem a velký kluci přece nebrečí a malé a velké holky přece stelou postele.
Tady to prostě tak být nemusí. Tady ta iluze se vlastně, to jsem říkala, to je ten vnitřní svět, ten se prostě zbortí. Tady totiž může dojít k náhlému uvědomění, že ukončení tady dojde takovýto cvaknutí, jo? Že jakoby takový ten aha moment, který změní celkově váš pohled nejenom na vás samotné, ale i na vaše vnitro, na váš vnitřek, na toho malého kluka nebo na tu malou holku uvnitř vás a celé se to přenastaví do úplně jiné a já teď použiju slovo intimity, protože ta intimita není jenom fyzická, ale je i duševní. Slunce tady přináší úlevu, jasnost, radost, zbytí sama sebou. Tady si ryby skutečně dovolte, aby vás lidé viděli takové, jaké doopravdy jste. To znamená, tady si ani neberte nějaké masky nebo nějaké předsudky nebo nějaké domněnky. Zkrátka buďte, milé rybky, takové, jaké jste s radostí ze života. Tady pak následně 6 mečů, opravdu ten celý měsíc a i tu dekádu uzavírá klidným přesunem do nové etapy, ale pochopte, že v této nové etapě ty vztahy nebudou už založené na připoutanosti, ale na vzájemném respektu a svobodě. Když bych měla celý tento výklad, milé ryby, shrnout, tak únor je pro vás procesem přerodu. Je to opuštění starých vzorců chování, které vznikly z emoční připoutanosti. Identita už není postavena na strachu z opuštění. A právě tehdy se změní i vaše vztahy, milé ryby. Ne proto, že byste se museli víc snažit, ale protože už nemusíte. Teprve tehdy bude vavřínový věnec skutečně nasazen. Už nejste závislé na potlesku ani na oslavě zvenčí. Uvědomíte si, že opravdový úspěch a uznání přichází zevnitř, skrze respekt a lásku k sobě samým. To, co jste dosud hledali v potvrzení druhých, je ve skutečnosti uvnitř vás. Podívejte se na svou fotografii z dětství. Tam je vaše malé já, kluk nebo holčička, kteří na vás trpělivě čekali. Obejměte je, v duši, v mysli je obejměte. Postarejte se o jejich srdce a kolínka. Nikdo jiný to za vás neudělá. A nezapomeňte, že vy jste ti, kdo může dát malému já bezpečí, lásku a uznání. Nikdo jiný tomu malému já tyto pocity bezpečí, lásky a uznání nedá, i když je hledáte a snažíte se o to sebe víc, stejně vždycky dojde k té zradě. No a když to všechno uděláte, tady z té energie měsíce února, tak zjistíte, že skrz sebe můžete milovat a radovat se naplno. Život přestane být pro vás povinností a stane se darem, který můžete žít naplno. S lehkostí, smíchem a s vnitřní svobodou. Milé ryby, přeji vám, abyste v únoru kráčeli s lehkostí a radostí a věřili ve své vlastní cíle. Nenechte úzkost ani strach z opuštění řídit vaše kroky. Ani se neschovávejte před tím, co už dlouho nosíte v srdci. Nechte za sebou vzorec hodné holčičky a poslušného kluka a dovolte si se smát i přes slzy, užívat si život a cítit, co je opravdu vaše. Milé ryby, toto byl váš výklad na měsíc únor roku 2026. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost a i s vámi se těším hodně brzy opět zase. Naslyšenou.